Zrovna tady stojím v zácpě a čtu dotaz, proč točíme tyhle videa. No, protože vím, nebo myslím si, že makléř by neměl být teoretik, který se to naučil někde na školení. Měl by rozumět stavbám. Neměl by to být háček na klíče nebo otvírač dveří. Měl by vědět, jaký je rozdíl mezi pálenou cihlou, itongem, vatou nebo polystyrenem. Jsou to úplně jiné prvky stavební. A jiné vlastnosti hlavně. Stavíme 20 let, rekonstruujeme byty, developujeme rodinné domy. A když budu třeba prodávat váš rodinný dům, budu vědět, z čeho je postaven, budu vědět jeho výhody, nevýhody a budu umět klientovi to odargumentovat. A tak to je. Tak by to mělo být. Makléř by se měl vzdělávat ne teoreticky, ale hlavně prakticky. Měl by chodit po stavbách. Pokud to tak nedělá, tak je to špatně. A příště vám řeknu další nesmysl, který dělají makléři, a to je, že si myslí, že když mají čistý list vlastnictví, že je vlastně nákup bezpečný a že nemůžou přijít třeba o 1 milion nebo o 2 miliony, jako se to stalo mně.